Paní Nina Metková měla v životě dvě profesní dráhy. Tou delší byla práce v Městském archivu na Libereckém magistrátu. Na radnici v Městském archivu jako archivářka a tam se jsem seznámila s obrovskou spoustou lidí, že jo, restituce, privatizace, to všechno jde přes archiv. Poté, co odešla do důchodu, věnovala se pomáhajícím profesím, včetně dobrovolnické činnosti. Ještě jsem po důchodu dělala v nemocnici 3,5 roku a pak jsem dělala pečovatelku u seniorů doma, u nich doma, anebo jsem hlídala děti. Hodně jsem pomáhala, když třeba ty pečovatelky jeli na dovolenou, neměli za sebe náhradu, nebo měli nějaké školení, museli tam všichni bejt, tak jsem třeba na 3 dny někam šla k někomu a takhle, no. A zase se seznámíte se strašnou spoustou lidí a oni vám řeknou, ty hele, my nechceme dát tatínka, on je po mrtvici do nemocnice, mohla bys občas, když jdem nakoupit, nebo takhle. Já jsem je nikdy sama nevyhledávala, vždycky mě jakoby požádali sami. Ve volném čase se realizuje zejména v komunitním středisku Kontakt. Tam začala chodit před 3 lety, když jí v krátké době po sobě zemřela maminka a tchýně. Já navštěvuju klub Opera, kde teda se dozvídáme o autorech, promítáme si árie, promítáme si koncerty. A pak sem chodím do klubu Jeřáb, kde se teda cvičí. Já teda nejsem velký sportovec, ale jezdím s nima na zájezdy, jezdím s nima na rekondice, na týden do Jizerek. Kromě toho teda sem chodíme na různé přednášky, třeba na grafologii nebo co se týče paměti. Takže všichni si navzájem jakoby pomáháme při té práci, protože všechno je tu dobrovolný. Paní Metková je ženou nejen mnoha profesí, ale i celé řady zájmů. Kromě Kontaktu chodím třeba i do výtvarného kroužku, do diakonie. Chodím na výlety s vlastivědou. A samozřejmě hlídávám svoje vnoučata, mám jich 8. Můj hlavní koníček ze všeho teda největší je cestování a turistika. Loni třeba jsem byla se svým vlastně vnoučkem 8letým. Jsme byli Švédsko, Dánsko, Norsko. Své aktivity slaďuje Nina Metková se zdravotním handicapem, který byste na ní na první pohled vůbec nepoznali. Před 10 lety vlastně mně přestalo fungovat pravé oko. A teď v říjnu mě to začalo s levým okem. Já jsem velký čtenář, vždycky jsem četla několik knih do týdne. To jako mi hodně vadí. Domu trefím, v prostoru se orientuju, horší je nakupování, ale tak nějak najednou zjistíte, že je spousta lidí, kteří vám pomůžou. A rodina je zvyklá, že vlastně furt můžu. A naopak vždycky mě řeknou, mami, nebuď sráb. Já jsem flegmatický člověk a přistupuju k životu nic nevzdát, být zvědavej na ten život, chodit mezi lidi. Já jsem teda samotář, ale jdu kamkoliv sama, jo, do divadla, sem chodím sama. A dbát o sebe, neříct, já už jsem stará a já už nic nepotřebuju, ne. Prostě furt se snažit jakoby na sobě makat. Stáří není pro zbabělce. Sraby, ať si umřou mladí.